Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil absolutní novinku v oblasti eventů. Řada z vás si jistě všimla, že v poslední době je fenomén unikových místností. Unikové místnosti mají ovšem jednu nevýhodu, a to je kapacitní problém. A přivezli jsem pro vás exkluzivně do České a Slovenské republiky T-Mobile Quest, který řeší po vzoru unikových místností logické úkoly. Přivezme k vám do vaší firmy, do vaší společnosti nebo vaší eventové agentury pro vaši klienty těchto úžasných až 12 boxů. A každý tento box v podstatě simuluje jednu unikovou místnost. Dostanete určitý časový limit. Vidíte zrovna, že jsme otevřeli první část této hry. Dostanete časový limit, ve kterém máte za úkol jednotlivou krabičku, které říkáme T-Mobile Quest, otevřít. Takže dokážeme během jedné hodiny zabavit třeba až 100 lidí. T-Mobile Quest je, že můžete použít na vaší indoor i outdoor akci nezávisle na elektřině. Veškeré informace naleznete na našich webových stránkách www.tquest.cz anebo na telefonní čísle 777 621 321. Těšíme se na vás celý týden.